Zdravím vás, přátelé, je tady další díl Garáže plné hvězd, která vznikla díky autorizovanému servisu Mercedes-Benz Auto Jihlava. A přátelé, představuji vám svého dalšího hosta a je to legenda československého, pozor, ne českého, československého fotbalu, protože největší slávu předpokládám, nebo výsledky byly v Československu. V Československu, tak, ano. Dáme si pás, Ládíku, vítám tě tady v Garáži plné hvězd, to se jmenuje můj pořad. To mě dělá dobře, když jsem takhle uvedený. Ano, a samozřejmě je to fotbalista, bavič, musíme říct bavič, protože je stejně nastavený jak já v těch pořadech, myslím si. Máme stejnou náturu, máme. Tak já to rozjedu, tuhle mašinu, jenom mě řekni vždycky doprava, doleva. Doleva. Výborně, a mu to můžeme krásně povídat. Takže Láďa Vízek, přátelé, ještě pozor, pojďme samozřejmě říct, protože o tobě ví, že jsi fotbalista, ale pozor, dnešní mládež často zapomíná na ty úspěchy někdy a je dobrý si je připomenout, protože na nás se budou dělat určitě i mladší. Takže přátelé, třikrát mistr ligy s Duklou. Ano. Ano, Dukla, to je tvůj klub. Ano. K tomu se určitě ještě dostaneme. Potom, jestli se nepletu, třetí místo mistrovství Evropy? Mistrovství Evropy, bronzová medaile. A pozor, asi největší věnec, olympijský vítěz. 1980, olympijské hry, zlatá medaile. A kdo dal rozhodující gól? Kdo ho dal? Ten finálový dal Svoboda z Brna. Tak, já jsem rád, že jenom, že to můžeme... Z Brna, ale velkou zásluhu na to mám já. Ano. Protože ano. Jsem ho střídal, já jsem nemohl, už by se byl zraněný. Takže... Ano, kam teď? A rovně ještě. Jasně. A šel místo mě, já už jsem tam nemohl vydržet, protože jsem měl nakopnutý žebro, no. Havránek mě nechtěl střídat, ano. Ale já musel, doleva tady, já musel střídat, takže vlastně tím, že jsem ho pustil, tak jsem to vyhrál. Jo, takže vlastně díky tobě máme, a samozřejmě díky Džinžovi, jak se mu zlatá noha přezdívá, ale samozřejmě to jsou výsledky, nebo respektive úspěchy. Samozřejmě skvělý fotbalista a jak jsem říkal, bavič, chodí často do těchto pořadů. Skvělý tenista, golfista, bowlingista. Čerstvý otec, jako můžeme říct, jasný, ještě čerstvý otec. Ano, protože samozřejmě... A musím ještě říct těm fotbalovým doprava, ano. Že jsem byl ještě snem každého kluka je být na mistrovství světa, že jo? Ano, mistrovství světa. A o tom, tam jsem byl a už se o tom nemusíme bavit, tak. O mistrovství světa, no, tak ale, protože to bylo nepovedené. Kdyby se na to náhodou díval tvůj zeťák, Láďa Šmicer, který si jako myslí, že to dosáhl víc? Je to tak? No, má tu tendenci jako. Má tu pitomou medaili ze Champions League a s tou se doprava, s tou se nemůžeme shodnout, co je víc, jestli ta fotbalová nebo olympijská, ale já mu říkám, olympiáda je svátek celého světa, pro všechny sportovce to je vrchol a ty jsi byl jenom u fotbalu klubovýho, takže to se nedá srovnat, to se prostě utluču ho argumentama. Seš mladý otec, pojďme nejdřív ten rodinný život, jak si to užíváš, holčičku, jak máš starou? No. Musím říct, že mě to omládlo, že jsem udělal dobře, že jsem udělal ten krok, protože mám sympatickou mladou manželku, která je vrchní sestra v porodnici v Thomayerově nemocnici. Aha. Máme spolu 7letou. 7 let. Vikinku, která chodí do první třídy a na to ještě stačím, na tu první třídu. Od druhé třídy to učivo přebírá manželka, takže na to už asi nestačí. Je to průser to i pro mě. To už je vyšší stupeň. Buď v klidu, úkoly taky dělá někdo jiný než já, takže v tomhle z toho směru. Ale pořád jsi ještě aktivní, co se týče sportu. Ano. A předpokládám, že se Šmícou chodíte pravidelně tohle, co jsme teďka jmenovali, hrát. Chodíme hodně, bijeme se spolu, je lepší v golfista. Všechno byl horší, ale teď jde přeze mě, protože přece jenom to stáří dělá své věci a on mladý v rozpuku, no už taky ne, tak jde přeze mě v golfu. A vy jste spolu i hráli za nějaký klub? No hrávali jsme za Chabry. Za Chabry. Za Chabry a on je teď, už to taky nechal, já už dávno, ano. A on teď mu šéfuje tomu chaberskému fotbalu a já už jsem takový jakoby, takový šmíráček, takový poradce takový... Že mě vyhazují z kabiny, že jsem chytrý a tak dále. Takže žiju s Chabrama, ale už asi aktivně
I když jsem registrovaný v jílovišti s Ivanem Haškem, s Horstem Sieglem, s Uldou, s Ulichem, ale už jsem tuhle sezónu nebyl ani jednou. Na Duklu chodíš, i když hraje teďka v druhou ligu, ne, o lize se nebavím, ale myslím si, že ty to rád jako o sobě říkáš, že seš Duklák, ano. Ač tam samozřejmě nechodilo moc nikdy fanoušků, nebo bohužel, je to tak, to musíme přiznat. Ale zažili jsme vyprodanou Julisku, ano. A to už si myslím, že se nikdy se opakovat nebude, no, protože může. To bylo na pohár na Stuttgart, na, Stuttgart. Na Manchester United, my jsme vyprodali kolikrát, tam bylo 30 tisíc, já si na to pamatuju, tam se vleze to, 30 tisíc diváků, ano, ano, ty ta vole. Velká tribuna kolem na stání, byl to zážitek, který je neopakovatelný a na ten já v životě nezapomenu, takže je to nádherný, ale já myslím, že tyhle kluci to asi nikdy nevyprodají. Teďka kor ve druhé lize, my jsme aktuálně točíme, kdy vlastně jak Zborovka, tak Dukla a pereme se o ty postupové místa, ano. Protože jsme spadli, tak chodíš i na druhou ligu se dívat někdy, nebo ne? Jsem tam jdu, ale říkám, moc nechodím, ono je to trošku přes řeku, půjdeme doprava, je to pro mě druhá liga, jsem takový nafrněnej. No, radši tak, bys tu ligu. Radši bych tu první. A když už jdeš na ligu, tak jdeš kam? Jedeš za berete Šmíca na Slaviu? No, tam taky nechodím. Já prostě chodím radši na Chabry, na A třídu, to je větší sranda. Já jsem pralesní divák, Ale já to mám taky ale rád, no. Ale srdci mám Duklu a jdu třikrát za rok se na ní podívat. Tež. Tady doleva a vjedem na dálnici. Aha, takže mi tady jakhle krásně upojedem. Jsem zvyklý, že mě právě každý host, protože samozřejmě přijíždím do jeho bydliště, neříkáme schválně kam, ale jsem zvyklý, že mě radí, kady mám jet, takže je to součástí, byla tady Bára Štěpánová, to byl pro mě zážitek, ta mě radila jako úplně fantasticky. Jaký jsi šofér? Ale já myslím, že nejsem špatný. Jednou jsem teda usnul za volantem a vlít jsem do meze, projel jsem štyrproudovku, ne, já jsem nezaviděl, ono to bylo nad ránem, já jsem jel někam, já nevím, kam jsem jel, z hospody do hospody a vjel jsem do meze a nikomu se nic nestalo, já jsem mu tam tady odešel, ale jinak si myslím, že mám milion kilometrů, protože jsem kdysi, když jsem hrál v Le Havru, tak jsem jezdil párkrát z Francie domů autem a Rakousko jsem měl za sebou 6 let, takže auto hodně používám, nějakou velkou bouračku jsem neměl, jsem tam přestupky, no, rychlost a netrefil jsem se do vrát, když jedu třeba z hospody, že jo, tak no, to, takovýhle blbosti, no. Dobře, jíš třeba v autě? Jo, to jo, já. Já jsem milovník, jako. Když je co, tak zakousnu, ale já moc v autě nemám. No ale když mám, koupím si tak džobu jahody, ovoce, takovouhle ňamku, no, to mám. I že bych se zakousl do chleba, tak to asi ne. A k technickým věcem, voda do ostřikovačů, rezervu vymění? To nevím, co je vůbec. Vůbec já můžu říct, že já jsem technický antitalent. Jo. Takže i zahradu, že já jsem si nabíral u baráku. Jediný, co umím, co mě trošku baví, je stříhat sekačkou zahradu. To nic není, koupil jsem si samochodku a tam machruju, že jsem dělník na zahradě, ale nic jiného, sázet, všechno to dělá manželka. Takže já se do ničeho nehrabu, když se obkládá, tak si dělá sama všechno. Já prostě doma už neudělám nic. Co máš za auto? Tak mám Mercedesa, nějaký CL-ko, já tomu taky nerozumím, teď mě zrovna se rozbila převodovka nebo něco, mě nejde nastartovat, tak jsem rád, že se svezu takovýmhle fárem. Tak ale nepotrpím si na auta, i když jsem měl vždycky auta výborný, nevím proč se vyhejbám naší značce, Škodovce, Octavia, že to jsou kvalitní auta, ale vím, že jsem začal Renaultem, dostal jsem 25 Renaulta v Le Havru, pak jsem měl i, ježiš, měl jsem, já měl takový chaos, že si to ani nepamatuju, ale vím, že teď poslední mám Mercedesa, kterýho mě řekli v Ačkách, ano. Protože mám za kamarádku ředitelku, ano. Paní Kobilovou, a řekla, Láďo, na, tady máš auto, to kup, já ti udělám dobrou cenu, tenhle, to ti bude jezdit až do smrti, to nerozbiješ, no. A je to tak?
A jo, zatím to jezdí dobře. Jsi spokojený. No, jasný. Akorát je s tou skřínkou. Jo, jo, jo. A pojďme k práci. Samozřejmě asi není žádným tajemstvím, že už jsi takový ten důchodový věk, to můžeme říct, nevadí. Jsem. Teď vůbec po těch chřipce už jo. Jsem důchodový typ. Je pravda, že Láďa překonal, já tomu říkám K19, což je nějak ponorka, ale ponorka doufám u tebe nebyla. Jaký to byl vlastně pocit, to bychom mohli říct, protože seš jedinej z hostů, no, který to měl. No bohužel, no, bylo to takový blbý, Šmíca mě furt strašil, že jsem ty rizikový, v tom rizikovém věku od 65 do a vejš, ano. Takže já jsem úplně ta spodní hranice, kdyby mě bylo aspoň 4, jak jsem dostal strach, tak jsem byl nejpostivější pacient v republice. Já jsem nevstal z postele. Byl jsi doma a ležel. Byl jsem doma, ležel, snědl jsem 3 krabice Coldrexu a jo. Paralenu, vyhnal jsem horečku, pak přišel kašel, po kašli přišlo hubnutí, schodil jsem 10 kg, i když to není vidět, to byl jediný plusový. To jediná plusová věc na ty nemoci. A teď jsem v takovém stádiu rehabilitace, jsem teda už odběrovaný 3x, že jsem negativní, tak se mě nemusí nikdo bát. Stejně přijdu na kurty a všichni říkají, utečte, je tady bacil. To mě nedělá dobře, ale ano. Nicméně měl bych mít protilátky, plazmu dobrou, cítím se dobře, i když to ještě trvá, taková ta pokřivková rehabilitace jasně. trvá. Ale zvládl jsi to dobře? Jo, snad jo, nebylo mě úplně nejlíp, protože vidíte ty televizi, ty ukázky, jak to padá v zahraničí a tohle u nás to je, u nás to bylo zaplať pánbu podchycený docela brzo a furt je to jakoby hlídaný, takže u nás je to mírnější. Hlavně, že jsi to zvládl, jsi tady zase zpátky, určitě se uvidíme v dalších a dalších pořadech o fotbale. K práci, asi není žádným tajemstvím, že seš majitelem hospody, na kterou seš asi pyšnej rád, tam se dějou kartičky určitě. U těch karet jsem to právě chytil, jo, jsme se nakazili všichni, jasně. Mariášnici, takže mám na ně špatné vzpomínky na mariáš. Samozřejmě jsem majitelem, Kozlovna, se to jmenuje, jsem na periferii. Co tam máte za pivo mimochodem? Máme tam Plzeň. A Gambrinus 10, takže jsme na periferii, musím koukat na ceny, jsem levnej. Za kolik máš Plzeň? Pro lidi, mám asi za 35 nebo to. To jsem, práce, opravdu, jsem opravdu levnej, já nemusím platit nájmy, tak jsem takový lidský, takže to nervu ty ceny, ale musím říct, že jsem 30 let tu hospodu i dělal já, jakoby to a teď už ji pronajímám, protože po 30 letech už jsem si chtěl odpočinout, tak tam jsem dělal tu hospodu, sám jsem si to, ale teď je jeden kamarád, Petr Kouček, říkal, že já ti pomůžu, já ji vemu, tak on mě dává nějakou kačku a já ho to nechám dělat. A musím říct, že jsem se rozhodl dobře, že to dělá dobře. A když tam přijdeš, tak platíš? Doprava. Nebo máš nějaký cech, který odečtete z nájmu, nebo jak bych to řekl? Ne, platím. Rovně? Rovně platím, já si rád zaplatím. Jsem tam jako host, trošku jiný host, že mě neokradou, si myslím. Číšníci jsou všechno mý kamarádi. Máme takovou dobrou partu v té hospodě, taková fajn hospoda to je, takže si myslím, že... A kde leží ještě? Leží Praha 8 na Osmičce. Jsme dobře položeni, jsme u Blázince, asi 50 metrů od vchodu do Blázince, takže... Chodí tam zákazníci? Chodí, je to takový zajímavý, nikdy nevíte, jestli to je bláze, nebo doktor, nebo co to, ale je to takový veselý. A jedeme rovně. Ano, je ano. To, a tam doleva jedeme zpátky. A Šmíca chodívá tam s tebou na pivo? Šmíca chodívá, děláme tam večírky, jo, máme mikulášskou, sem tam někdy i svatbu uděláme.
doleva. Taková lidovka, ano, taková lidovka, fajnová, levná, hotovky, máme výborného kuchaře, svíčkovou a vrabce a tohleto, to je naše kredo, žádný bifteky, držíme se dobrých cen, takže si myslím, že teď trošku předěláváme v té době chřipkový, tak je zavříno, taky zdokonalujeme, takže se těšíme, až otevřeme teď. Jasně. Takže si myslím, že lidi přijdou a budou spokojení zase. Často tě losuješ na e-sportu, čtu to, a samozřejmě v deníku Sport. A mimochodem teďka zkrásně mluvil o Frantovi Ciprovi, já ho mám strašně rád, protože mě přivedl do Slávie. Pro mě samozřejmě byla třeba škoda, že kde vlastně vznikla přezdívka Mercedes, proto jsme tady v tomhle krásném autě a v tomhle pořadu. Ale vlastně Franta si mě tenkrát přivedl a bohužel po Budějovicích, kde jsme prohráli, a vlastně vypadli jsme i z Ligy mistrů, respektive nedostali jsme se do Ligy mistrů, tak Frantu odvolali a tím pádem byly pro mě i složitý cesty. Tak jsem to teďka četl, strašně to chválil za ten rozhovor. Takže aktuálně ten fotbal, asi co jsem z tebe vycítil, jak jsi to glosoval, ti vadí trošku, že ti mladí nemají trošku pokoru. Ano, já si myslím, já jsem zastáncem staré školy, protože to byl fotbal opravdu s velkým a Franta Cipro kdysi hrával na mě levýho beka a vím od Šmicra, že tomu rozumí, tomu fotbalu, a on měl dvou stranu ve sportu a mluvil fantasticky, mi se to hrozně líbilo. A to četl taky, no. A on si to může dovolit, protože on si myslím, že fotbalu opravdu rozumí, on ho prošel jako hráč i jako trenér, má za sebou něco a říkal neduhy o těch mladých typech kluků, že jsou takový docela uražený a že jsou nafoukaný, nafrněný z těch lavic, ale že by měli být víc psychologové. Já vím, že máme i dobrý mladý trenéry. To máme i dobrý hráče, ale hoši, pokora trošku ještě ano, se nic. Ano, já myslím, že ta pokora... Mně to někdy přijde, že on dneska dvakrát odcentruje a už by se viděl Liverpool. Já si myslím, že s tou demokracií přišlo taky řada takových jiných vlastností do toho fotbalu a kluci jsou opravdu trošku nahoře a myslím si, já nevím, no, já jsem trošičku kritický, ale fandím fotbalu, vím, že ty kluci jsou takový, jaký jsou. Mně to nepřijde jako kritika, to jsou normální názory, ještě aby si neměl, máš nějaký věk, Franta taky. Ano. Já jsem ještě taky tu starou školu prošel a jsem jasný názor toho, že určitě jsou dneska lepší metody, rehabilitace a nějaký protažení tyhle, ale hoši, ten fotbal, podle mě by se měl pořád dělat stejně, jak se dělal, ano. S takovou tou normální poctivostí. To znamená, mladí by měli brát pití, mladí by měli nosit branky a měli by i poslouchat. Nemusíme mít staří pravdu, nemusíme, ale hoši, běžte si to odplivnout, říct někde za roh, ale budete to dělat, jak říkají staří v té kabině. Ano, a toho a mě ta pokora trošku chybí. Toho já jsem zastáncem taky, protože si vzpomeneme, jaký my jsme měli fotbalisty, jaký jsme měli úspěchy na mezinárodní fóru, tak asi máme trošku pravdu, protože podívejte se, kde ten náš fotbal trošku brouzdí. Sice jsme na mistrovství Evropy, ale nebej tam by byla obrovská ostuda z ty skupiny a myslím si, že jsme se tam dostali jen tak, takže já si myslím, že mnoho let už máme takovou dobu temna, já jsem ji předpovídal, ale že bude takhle dlouhá, to mě docela zaráží. Když jdeme ještě k tobě, teď mě napadá, a kde jsi byl, když bylo mistrovství Evropy v roce 76? To jsem právě byl na kraji už nominace, já jsem měl velmi těžko. Jo, že jsi byl náhradník? Byl jsem náhradník. Aha. A byl jsem za Masnýho a Masnej byl kůň trenéra Vengloše a měl jsem to hrozně těžký. To nebylo jako konkurence. V dnešní době, dneska dáte góla, druhý a jste v nároďáku. Tenkrát já jsem čekal 5 let na to, než mě Béla Masný, protože byl výborný fotbalista, ano. Pustí jakoby do toho, ale přišla doba, kdy si mě vzal Engloš a říkal, Láďo, tak je to, hrajeme v Praze se Švédskem, Béla Masný už končí, musím tě postavit, tak aby ses připravil, mě ten zápas vyšel, já dal hned 2 góly a byla zase moje cesta, držel jsem
za sebou brněnskýho Janečku. Ano. Zase jsem já ho nepustil, protože jsem to držel dneska v nároďáku, kdo zakope je hned v nároďáku. Jo, to je pravda. Je to takový... Je to, oni to mají dneska snažší. Mně to přijde, že to je snažší. Ano, no, rozhodně. Dáš i ve druhé lize, dáš 15-17 gólů a pomale už tě chce Sparta ano. Je to asi možná i tím, že těch jako fotbalistů, jako fotbalovej, s balónem a takovým nějakým uměním, že dneska je to hodně atletika, je to takový jako i posilovna, ano. Tak se ty kluci mají dneska otevřený dveře i ven, ale pozor, my jsme neřekli Láďa Vízek, 115 ligovej gól, že v klubu Kanonýru. Ano, a teď ano. Nevím, ale kolik máš startu, 270? Ligových, no, já myslím kolem 300, kolem 300 to je určitě, to protože nás pouštěli do zahraničí, že jsme museli mít 32 let a 300 ligových startů. Tam byly podmínky, takže já to asi splnil. Bylo to teda, když vím, že Šmíca šel v 23, mohl kdykoliv v plný síle, tak my jsme šli už za Zenitem, no ale ještě jsem přece jenom 2 roky v Le Havru. Nádherný roky, které mě pomohly tím, že jsem si mohl koupit hospodu. Jo. Vlastně žiju z toho, ano. Že jsem byl 2 roky venku ve Francii. To je to neuvěřitelné, protože za 10 let v Dukle bych se musel vrátit někam do mého zaměstnání, kde už jsem absolutně byl k ničemu. Takže to bylo jakým mimochodem? Nástrojář. A tam byli rádi, že jsem odešel na vojnu, protože já jsem byl hrozně nešikovný. Kde jsi byl na vojně mimochodem? Byl jsem na vojně v Žatci, kde jsem měl fantastický rok, kde na to vzpomínám, a vytahovala si mě Dukla Praha. A mně se vůbec nechtělo, protože co my jsme tam měli za partu v Žaci, jsme postoupili snad do druhé ligy, nebo to... Takže tam byla třetí liga a postoupili jste do ano, druhé. Ano, a byla to fantastická vojna. I když jsme škrábali brambory, všechno jsem si zkusil, ale Vízek, Fischer, Tupec, jsme tam hráli, Pepi hrál v Teplici, Tupec hrál v Jablonci. Chtěli nás všechny do Jablonce, no ale Dukla si mě všimla dřív, takže jo. Takže... A tam vlastně vznikla ta láska tam, mezi Láďou Vískem a Dukla Praha. A Dukla Praha. A samozřejmě spojený i ty výsledky. Je nějaký gól, ono to je, hele, já jsem ještě mladý, ale nemám rád takový to, co bys v kariéře změnil, Hergot, tak jsme to nějak prošli takhle, byla takovýhle okolnosti, ano. Mluvil jsi o konkurenci, já jsem uměl ve Slávii taky šílenou, Pavel Kuka, Luděk Zelenka, Tomáš Dušek a tak dále, takže jsem prostě skončil na té lavce, ale já se nechci bavit na tom negativní, spíš na to pozitivní, je nějaký gól, nebo samozřejmě asi se nebudem bavit, olympiáda je... Asi ano. To nejvíc, co jsi dosáhl, i když Dukla, titul z Duklou je pecka, samozřejmě taky. Je nějaký gól, na který vzpomínáš nejradši? A nemusí to být vítězný. Vím, ale... Nebo že se ti prostě povedl. 115 gólech vybrat nějaký top, ale já vím, že jsem zrovna při ty premiéře tomu Švédsku dal nádherný 2 góly. 2 góly. A já vůbec jsem měl na Švédsko. A dostal se s tím do nároďáka vlastně, že jo? Ano, a bylo to hlavou. Já dal i rybičkou z velkého vápna Portugalsku góla. Ona byla chvilku ve znělce. Rybičkou, a já dal snad 3 góly hlavou, ano. Všechny v nároďáku, a proto se mě tak líbí, protože já nejsem hlavičkář, já jsem nikdy nedal to, do toho nacucaného balónu, to bylo hrozný, takže určitě gól hlavou, jak Portugalcům, tak Švédům, a tenkrát k nám přijeli Švédové, že měli fantastického golmana, já jsem šel na něj sám, já jsem si ho položil a obešel jsem ho a dal jsem to do prázdné brány. Na to si vzpomínám, to byly mi nejhezčí 3 góly, které bych si vystavil. Asi si užíval i to, že a bylo to normální, že byl prostě plný stadion, byli skoro všude. Byli, ano. Dneska jít na fotbal a vlastně píše se o tom, že to je vlastně zážitek, že je plný stadion. Tak pojďme k dnešnímu fotbalu. Je něco, a to jsem chtěl i navázat, že glosuješ často a Franta, bavili jsme se o té staré škole a Franta si proto tam dobře popisoval. Pojďme k těm týmům nebo vůbec k českému fotbalu. Je něco, co tě na něm strašně sere, když to řekneme úplně na vinu? Jenom mi řekni kam teď, dolů? Rovně, ano, furt, rovně. Ano, ano. Já si myslím, že náš fotbal není tak koukatelný jako bejval. Jo. Je to logický, protože ty mladí kluci jsou agresivnější, jsou rychlejší, jsou tvrdší, je to běhavý hodně. U nás to bylo méně běhavý, i když taky jsme měli běžce, taky jsme měli rychlý, ale ten trend prostě vyšel potom a ubylo fotbalovosti a já marně hledám třeba, kdybych měl na mužstvo
na nějakého hráče, tenkrát se chodilo na panenku, nebo na tajle, na švancaru, jo. Dneska mě řekněte, je na koho tak mám jít, rozumíte? Já jsem to teďka popisoval, že až skončí, ať je někdo má rád, nebo ne, Mára Matějovský, Limberský, ano, že ano. Se bavíme, že už má nějaký věk, nějaké Plzni, ale je to minimálně, jo, Sparta hraje proti Plzni a je to téma Baroš, kurva, ať neskončí. Já si to taky přeju, podívejte se, ten Matějovský, lídr Boleslavy, v kolika letech, tak aspoň vidíte, jaký my jsme byli tenkrát fotbalisti, že tyhle ty kluci v 35 letech jsou ještě v klubu nejlepší. Protože jsou fotbaloví, to něco signalizuje, takže to je, podívejte. Je pravda, že ten rozdíl i mezi první a druhou ligou byl jako fotbalově tenkrát dřív, já jsem začínal před těma 20 rokama, neskutečný. Byli tam fakt fotbalisti. Ano. Pojďme k tvýmu ještě osobnímu životu. Jaký jsi třeba kuchař? Nejsem. Já jsem tomu to vidlo. Jediný, co umím, je čaj a udělám si vajíčka. To teda říkal i Kuba Kohák, Ježiš, že je jenom vajíčka. Jako. To je neuvěřitelné. Já se nechci ani učit. Ani třeba jako, že to děláš třeba pro dceru, nebo pro manželku. Koupím polotovar. Koupíš to. Prostě dneska jsou takové možnosti, že nás úplně obklopujou, že si všechno můžu koupit. Ne, jenom jsem si říkal, že třeba na zahradě nemáš udírnu. Nemám. Můžu říct, že doma neudělám, nezašroubu žárovku, do elektriky vůbec ne, na zahradě jenom sekám, vařit nic neumím, teď se koukám, já jsem teda hrozný číslo, ne, opravdu mi se telefonuju, mobilem vůbec neumím, jsem technický antitalent. Je teda pravda, že jsem ti poslal zprávu asi před 14 dnama a ještě na něm neodpověděl a už jsme se potkali, jo? Ne, to já neumím psát ani, já se tomu vyhejbám, já nemám internet. Nemáš internet? To se stydím říct. A co na to žena? Ta ho má mobil. Ale já ho neumím ani zapnout. Jo, jako, prostě, ty si neumíš dělat. Já neumím, Whatsappy a tady ty kluci, to já prostě nemám, všichni se mě smějou, ale já jsem prostě opravdu staromilec. Takže telefon zvedneš, vypneš? Nic víc. A jenom ani mluvím, Špicovi neodepíšeš nic? Ne, prostě já se to ani nechci učit, já jsem zvláštní, ne. Já jsem člověk z minulého století. To nebylo a pro mě to ani není teď, protože já, když něco řeknu, jak se mě na telefony budou nadávat, já to ani neumím číst, takže až si nadávaj. Žiješ, nechceš se to už ani učit? Ne, nechci. Výborně. Ale mám s tím problémy, hlavně doma, protože manželka říká, ty troubo, to se musíš naučit, to je lehký. Já říkám, já nechci, já nemám zájem, jdu pryč. No dobrý, a když chceš vědět vodění teda ve fotbale, tak noviny. Tak jo, noviny. Takže čteš noviny ještě? No do posledního, řádku. Právě mě nadává Ivan Hašek, že čte i na internetu. Ano. Já říkám, Ivane, ne, já si koupím sport a já mám hodinku u čaje, a u vajíček, co si umím udělat a přečtu si opřed. A jsem výloženě jenom z toho sportu živej nadupanej. Takže ještě mě zajímá, to je docela dobrý, co trénování? Zkusil jsi to někdy? Nebo třeba byla by i pro tebe výzva, kdyby přišli třeba chabry a řekli, já bych nemohl být trenér, já jsem někosrcatej. Ty by se zabil. Zaprvé, kdyby mě odcentroval za lajnu a tohle, tak jsem steklej a já to nemám za potřeby. Máš rád kvalitu? Ano, mám. To by tě vadilo. Proto jsem tak kritický. Protože vím, jak jsme hráli my, my měli výhodu, že jsme měli Duklu 10 let, nádherný fotbalisti. To bylo mužstvo, na které se nedá zapomenout. Všichni jsme to uměli, byli jsme dobře složený, běhavý, chytrý, tvrdý. My jsme měli mužstvo, porazili jsme Bayern, Barcelonu, Real na turnaji. Proto, kdybych museli do lavice a študovat, proto jsem to říkal v těch novinách, že to jsou kluci vyštudovaný, machrujou. Já bych nechtěl jako kraj, prostě těma zkušenostma už vím, jak to je, kdy jsou nervózní a tak dále.
ale to tě neláká prostě. Neláká. Vadilo by ti to, že prostě ty, co jsi uměl a bylo to automatický, ano. Že ten centr má letět prostě na zadní tyč, když to chceš, ano. Když to chceš, tak to dá na přední a jde to tak. Ano, a já myslím, že se to, co stalo Thierry Henrymu, že trénoval, že vzal Marcel nebo něco takového, a když začal jim nadávat, protože on byl výborný, a když to někdo neumí a on, pro něj to bylo lehký, tak to srovnání tak to je hrozný, je. Musím nadávat a já bych byl taky takovej, protože pro mě to bylo lehký a ten kluk by to neudělal, tak bych byl nesoudnej a asi bych špatně dopadl jako trenér. Je nějaký klub, na který se rád díváš, nemyslím teďka českej, ale víš, že prostě tě tam baví ti hráči, o kterých si ty se bavíš, že jste je měli v Dukle nebo i v reprezentaci. Tak je nějaký, co máš rád, třeba Manchester United, nebo je to Ronaldo? Mám rád Barcelonu a Messiho. Messi je pro mě takže nejlepší. Takže když se řekne Ronaldo a Messi, tak je to Messi. Samozřejmě Messi, Messi protože je pro tebe nejlepší. Vím, že i Ronalda uznávám, protože to je neuvěřitelný, to je gólostroj, ale to s balónem, to, co umí Messi, neumí u nás nikdo. On je malinký, má to těžiště no, a valí. No, teď jsem viděl nějaký jeho sestřih a fakt je neskutečný, ale je těžký srovnávat tyhle dva bombardáky, to je jasný. Takže Barcelona je pro tebe takový. I když někomu se to nelíbí, ten styl těch přihrávek, počet přihrávek a kde si, co si, ale my jsme taky hráli Dukla něco podobného, takovou čukačku a my jsme utahali a tohleto, a ty má ještě ke všemu Messiho, který mu to dá před 16 a mu se o všechno, on to rozjíždí. Ne, pro mě to je Bůh a myslím si, že už se nenarodí nikdo takovej podobnej. Je pravda, že teďka tady chybí někdo takovej, můžeme se bavit, že nebo chybí, to je, ještě nepřešel, nebo nepřiblížil se třeba k těmhle dvou, kterým se bavíme. Jim se nepřiblížil tak někdo, našlápnu to má Mbappé, teď jsem to chtěl říct. Z Paříže a jsem zvědavý na toho Holanda, který těží z rychlosti a gólu, ale tu jemnou ekvilibristiku, ten balón na tkanice, to, co má Messi, to si myslím, že nikdo nebude. A pomáhá mu to těžiště, jak si říkal, to je on je dole krpatej, to já bych na něj nechtěl hrát. To je jednoznačně, my si myslím, že mu pomáhá to prostředí, že on je tam fakt celý život. Ale dobře, takže díky za info směrem, komu fandíš a koho, na koho se rád díváš. Už se blížíme zpátky k tobě domů. Ještě mi řekni, je něco, co chystáš. Já vím, že si užíváš jako správný důchodce a zaplať pambu a takhle klepu a přeju ti to, ať sportuješ furt dál, protože takhle si představuju já svůj důchod mimochodem. Šprajcky ze šmícov a tenisky a háš a golfičky tebe. Je něco, co třeba chystáš, o čem bys nám tady chtěl prozradit? No, chystám se na to, abych, protože... Třeba knížku? Ne, už určitě ne, ale chystám se, protože tahle chřipka mě teď docela dost to... A já jsem hrával mezi mladejma, všechno, jo. Golf, tenis, a bojím se, abych se k ním vrátil, protože to tělo mě nějak zestárlo a aby mě neposlalo už tam, kam patří, mezi starce. Jo, a já hraju strašně rád s mladejma a to je moje výzva, je to výzva taková, pro mě je to doprava pojedem. Protože ty seš v tomhle, já to řeknu blbě, ale ono to tak je, to je ta stará škola. Ano. My jsme spolu byli hrát, my jsme se potkali na exhibici jednou. Tam mě to zrovna nešlo. Ale já jsem na tobě viděl, jak jsi chtěl, ty vole. No, já chtěl, jsem tam byl právě... Jak jsi to prostě nechtěl vzít, to místo v té sestavě. Ne, no jo, ale tam jsem nebyl... Doprava. Tam jsem nebyl moc dobrý, ty jsi mě viděl jeden zápas. Nejhorší, ale to bych tě nehodnotil nějak špatně. Ne, já vím, ale nejhorší, jak těm létům asi nemůžeš, jo, ale já jsem... tam zklamal sám sebe a ještě jsem tam snad nedal desítku nebo co. Já na to strašně nedal vzpomínám, oni dost dobrý, dobře natočili. Já už si to vůbec nepamatuji. Jo, natočili. To není tak dlouho, to je rok třeba. A byl to těžký zápas a já jsem tam hořel. Vím, že jsem tam hořel a to je právě to, že moje takový do budoucna je, abych udržel u těch mladých. Mám tu malou holčičku, jasně, abych i s mladejma, oni mě berou tě, já chodím s klukama na golf. No, i jako Tonda Panenka, ten už chodí jenom na golf, jo? Tak já ještě můžu s nima hrát tenis a mě to dělá hrozně dobře, když porazím 30-letýho kluka. Teď jsme třeba s Ivanem Haškem porazili
Honzu Kollera s Jarošíkem v tenise, to je něco, to je takové, balzám na srdce. A oni to umějí a my starý už jsme jim chtěli předat žezlo, budou si hoši muset chvilku počkat zase. Takže tohle je moje krédo do budoucnosti, jestli udržím ještě s mladejma teď tu úroveň, co jsem měl před chřipkou. A bojím se, ale myslím si, že se srovnám, až už to nebude v takové míře, ale jo. Ale věnuješ se teda samozřejmě glosování v novinách. Ano, to mě baví. To tě baví říct, a že... ještě se tě k tomu zeptám a chodíš i rád do televize, nejenom tiki-taka, ano. Ale samozřejmě myslím si, že si to užíváš. Ano, naprosto. Hraju to, ten život, já mám strašně rád život, jo. Já jsem gurmán života. Nic neumím říct ne nikomu, vždycky jo, ano, tyhle ty pořady jsou pro mě jako vystřižený, když je to veselý vtip, já jsem veselý člověk, ve všem chci vidět srandu, nechci být morouse, já kamarádím opravdu jenom s fajnovejma klukama, který se umějí smát. Chceš mít pozitivno vedle tak, sebe. Jasně, do konce jasně. Života, protože ten život za to stojí a já vím, že můžu tady být ještě trošku díl, nebo ani nemusím, vidíte, jak to je doprava teď. Takže chci žít ten zbytek života v takovým lahodnu, že to neumím ani říct, jak bych to chtěl. Takže budeš si užívat důchodu a rád si. No tak důchod má malej, Dobijáš ho má větší, jak je to možný. Slováka oni mu dali... Dá se říct, kolik to je? No já mám 10 tisíc 20 málo, korun, což je málo, tak já mám hospodu, já mám ale tohle. Ale to já neříkám, že ale, nemáš jiný příjem. Ale jak je možný, že Dobijáš má, kolik má 14 tisíc nebo kolik? To není možný. Já to nechápu. Bavili jste se o tom někdy spolu? Bavili a hecuje mě a on říká, víš, já jsem tohleto, já nevím, jestli to nemá společně se slovenským, ale nemá. Takže jsme se na tohle téma chytli, je to málo, ale tak jako... Mě to k tomu Mariáši když stačí. A když jsme u těch peněz, ano, za co teda utrácíš v téhle době? Tak já jenom... Pívečko, dobré jídlo pívečko, vlastně? Dobré jídlo a karty. Kartičky. Krucinál, a když mi jdou karty, my hrajeme docela ostry. Jako za hodně? A mám, no, to jsou 10korunový Mariáš. Ano. Máme strop 1000 korun, hraju ano. S tenistama. Ano. Cenzra vo velký, to jsou tisíce. Takže když jdu domů a prohraju někdy 2500, tak jsem rád docela. Jo, takhle. A vyhraješ aj někdy? No. Málo? To mě říkají doma, už nehraj a tohle. Ale taky vyhraje, ono se to točí. Takže jako, ale když mám blbej měsíc, tak s tím důchodem nevyžiju. No ale tak já mám něco z hospody, mě ještě dává ten Petr za nájem. Takže žiju, manželka chodí do práce. Jaký jsi manžel? No veselej, chci i veselou ženu. Veselou, že ona je ale vrchní. Jo, takže ona je zvyklá rozkazovat. Ona mě trošku takže sekíruje. To jsem i chtěl jakoby naznačit. Ale je ona fajn. Ona to doma šéfuje? Já, no, chtěla by. Já myslím, že šéfuje to naše dcerka. Ta, jo, řekne, tak to vadí. Ta to prostě co řekne, ano, tak ano. Ta je z ní úplně pryč, protože jasně. Nám se opravdu povedla. Je šikovná, je hezká po tátovi. Šikovná musí být po mamce, protože já nejsem. Ale má takový geny do našeho rodu, takže na sport by byla dobrá. A ta, co řekne, to prostě platí. A my oba dva ji posloucháme, jak tohle to budeme muset asi změnit, protože ona s náma ještě i leží, spí. Jo. Takže ale nás... Ale já si myslím, že to nemáte je jako jinak. A viděl jsem, že máš pejska, chodíš se psem? No chceš, to chodím. Sbíráš ovna? No to ne. To ne, on nesmí cestou. To ne, to musí paní. Jako, to musí že se nesmí vykakat, jo? Ne, to nesmí. A když tak oni to mají ty malinký, to jsou malinký. Já ho nechtěl. To byl dárek pro naši dceru. Jasně. K narozeninám 6. tak chtěla pejska, tak já byl proti a bohužel jsme chytli jakého čuracího do záclona. To je strašný. Jo, takhle. No. Ale je to taky mazlíček. Je to co za rasu? To je boloňský nebo něco to viděl, to je menší rasa? Orionek se jmenuje, takový Bišonek. Bišonek, ano. Bišonek, malý, to je plišák. Malinký, ano, to je, ano, viděl jsem. On tam jsou ještě 3 plišáky, já si ano. Je kolikrát pletu. Já si je kolikrát pletu, takže Bišonek. Takže Dolní Chabry, je to, jak dlouho tady žiješ? Bydlím tady 5 let a Šmíca mě pomohl s touhletou vilou, já mu trošku dlužím, chci se, proto to tady říkám, jestli bude Šmíca koukat, že se s ním vyrovnám, až umřu, že mu převedu hospodu tady doleva. Tady doleva. A
Tam se vyrovná mu ještě víc, tak aby se nebál. Jo, jo, aby myslím, se nebál, se protože on mě půjčil velký peníz na tu vilku, kde já už chci dožít. Kde chci dožít. Dožít a ne, že bych se na to těšil, takže ale... Takže Kozlovna bude jednou Ládi Šmicra? Já myslím, že určitě. Že to bude tak. Já mu ji převedu ještě už brzo, protože on je podnikavej, doprava. Ano. On je podnikavej a protože má hotel, je to taky nespravedlivý. Já mám lepší medaily a mám hospodu a on má hotel. On má hotel, no. Tyjo, takže... Dva. Takže... Dva, ale on je teď v tom koronavirusu na tom hůř než já, protože mě to tolik neuškodí jako jemu ty hotely, ale jednou to povede. A bude majitelem. A bude majitelem, no. A Láďo. Povede to snad tu Kozlovnu dotáhne jednou, že ji může přestavět a cokoliv, takže to už toho mě hlava nebude bolet. Já ti strašně moc děkuju, že jsi byl dneska mým hostem v garáži plné hvězd. Určitě se samozřejmě vidíme, začne se hrát fotbálek a zase se vidíme v pořadech, ať už je to u Petra Svěceného v Tiki-Taka a tak dále. To se těším. To bude zase paráda. Tady můžu zastavit? Ano. Tady zastavíme, výborně. A já mám pro tebe takový speciální dárek, ty to samozřejmě neoceníš, protože samozřejmě je to dárek už trošku technický. Ač to vypadá, že je to samozřejmě Mercedes, on to je Mercedes, je to autíčko, ale asi to teda využije spíš tvoje žena. Jde o to, že samozřejmě to může využít i tvoje dceruška, ale ono je to zároveň na hudbu. To znamená, ty si to se dává tohle do počítače. Ano. Jo, nebo kamkoliv. Jo. Je to takzvaný USB, kde si nahraješ hudbu, povídání, angličtinu, němčinu, prostě hlavně hudbu. Dáš to tady do tohohle zařízení a hraje hudba. Ale samozřejmě může to používat jako dcera. No jako, to ne, jako na tu hudbu to je hezký dárek. Takže protože máš Mercedes, tak máš ode mě Mercedesa. Přátelé, ano, tady to takhle ukazuju. A tímhle směrem, tady máš ode mě Mercedesa, Mercedes ti dává Mercedes a děkuju moc ještě jednou, že jsi byl mým hostem. Já taky a nechal jsem se dovíst ke Šmicrovým baráku. Takže my se teďka rozloučíme a půjdeme na kafe. Myslím si, že jo. Přátelé, tohle byla Garáž plná hvězd, legenda československého fotbalu Láďa Vízek. Láďo, ještě jednou díky. Já taky děkuju za příjemný povídání. A my se těšíme společně zase na dalšího hosta. Uvidíme, kdo to bude. Počkej, já to dám znova, protože my když řekneme Mercedes, tak ona se ozve. Jo. Že já to teďka jenom řeknu znova ten konec. Jo. To máte takový chytrý auto. No. Takový chytrý auto. Takže přátelé, to byl Láďa Vízek, československý... Přátelé, takže to byl Láďa Vízek, legenda československého fotbalu. Láďo, díky moc. Já taky děkuju. Člen, to, co já jsem nikdy nedosáhl, člen klubu ligových kanonýrů, dal zhruba 50 gólů víc než já, jsem se díval, což je nádhera. To jsem rád. Takže určitě jsi dokázal ve fotbale víc než já, ale umíme o tom oba dva dobře žvanit. To nám jde. Takže přátelé, mějte se krásně a zase v garáži plné hvězd. Naschranou, ahoj. Naschranou.